Ahoj, tady Robert a vítám vás na další předpovědi. Na tentokrát je to na září 2023. Možná spíš jako předpověď, tak typy podle klasické astrologie a majského kalendáře. Takže září v prvních 5 dnů jsme ještě pod vlivem majského znamení pohybu, takže tam je dobré stále se zaměřovat hlavně na nové činnosti, na všechny ty pozitivní změny, úklid, protože retrográdní Merkur bude v plné síle už tento čas, takže hodně bych uklízel, doporučuji všem se zbavovat všech věcí, které nepoužíváte. A vlastně od 5. září do 17. září vstupujeme podle majského kalendáře do času psa, což je severní znamení, které je velmi přátelské, protože pes je symbolem oddanosti, věrnosti a přátelství, ale i schopnosti si přitáhnout do svého života hojnost pomocí představivosti. Takže pokud budete mít chuť a náladu, tak doporučuji si ve volných chvilkách představit to, co byste chtěli třeba v životě ještě zažít, co byste si chtěli splnit, jak na úrovni třeba vašeho zdraví, tělesných aktivit, tak v oblasti práce, vztahů i ducha. Takže ta představivost bude mít větší sílu než obvykle. Takže pokud se třeba věnujete různým meditacím, které jsou, kde jsou vedeny třeba i představou a slovy, tak to je vhodný čas na experiment s těmito meditacemi. A já bych vám rád doporučil cvičení, které mám s tímto znamením spojené. A to dělám třeba večer, kdy si celé tělo uvolním od hlavy až po nohy a pak se vlastně představuju to, co bych chtěl zažít v nějaký čas v tomto životě, možná i v dalším, ale snažím se skrz tu představivost zkoumat své vlastní potřeby, protože to je to hlavní, si myslím, z mého pohledu. Ty techniky, které jsou vizualizační, nám mají pomoct si uvědomit, co nám vlastně dělá dobře, protože když víme, co je pro nás dobré, tak mnohem snadněji a toho dosahujeme. Dobrým příkladem jsou třeba děti, které si rádi představují to, co by si chtěli zažít a nemají problém si o to říct. A když mají dobrou karmu a dobré podmínky, tak se jim to velmi rychle realizuje, všechny ty jejich představy, protože milující rodiče většinou všechno rádi zařídí. Takže dětem se plní sny velmi rychle. Samozřejmě ne všem, protože ne každý má dobré podmínky. Nicméně ta technika, kdy před spánkem uvolníte celé tělo a vytvoříte zkušenost, kterou chcete zažívat, tak je dobré jít co do největších detailů a vytvářet tuto představu, ale neopět na tom, že se stane přesně to, co tam je. Jo, tam si myslím, že je spíš lepší ty detaily vytvářet proto, aby člověk opravdu si ujasnil, zda mu to dělá dobře, to, co si představuje, nebo je to jenom nějaká vsunutá představa kolektivního názoru na štěstí, anebo je to opravdu to, co já potřebuji. Takže doporučuji si po velkém úklidu, protože znamení Panny miluje úklid a zhruba do té podzimní rovnodennosti, která bude 23. září, tak je slunce v Panně aktivní, takže až všude uklidíte a budete mít čas na nějaké sebeléčivé techniky,
které doporučuji dělat i vlastně v té první dvě části tohohle měsíce, protože s Panou je sice spojená planeta Merkur, která vládne i blížencům, takže vlastně Merkur je spojený jak se zemským znamením Panny, tak s dušným znamením blíženců. Nicméně ta praktická stránka, to praktické myšlení je spíš v souladu s tím znamením Panny. Takže proto je dobré se zaměřit na úklid v práci, vytváření nějakých systémů, efektivního systému práce, zjednodušovat věci, zjednodušovat svůj každodenní život, vytvářet si svoje osobní rituály každodenní, které vás spojují s něčím, co vás přesahuje. A zároveň období psa je právě i skvělé pro rozvoj a prohlubování vašich přátelských vztahů. A tentokrát bych se zaměřil především na posílení přátelských vztahů ve vaší práci, protože pana, ten archetyp Panny je spojen hlavně s prací a se zdravím. Ono se mi často i v těch konzultacích osvědčilo, že často člověk onemocní ani ne z důvodu, že by to tělo se potřebovalo nějak regenerovat, ale že nám ten duch skrz to tělo jako naznačuje, že náš každodenní život není pro nás zdravý a třeba právě práce, protože práce je stejně jako spánek asi jako třetinou našeho života a je to teda dost času, nebo života, je to třetina dne, takže když děláme někde třeba 10 let, tak je to už vlastně jako velká dlouhá doba a když permanentně něco opakujeme, tak se tím svým způsobem trošku stáváme. Takže je hodně důležité se v tomto čase zamyslet nad prací i nad lidmi, s kterými spolupracujeme a pokud možno tyto vztahy posilovat, rozvíjet tím pozitivním směrem, protože pokud budete mít nestabilní vztahy v práci, špatné vztahy ke svým kolegům nebo ke svému šéfovi, tak to pak může odnášet i vaše zdraví. A právě, jak jsem říkal, tak to zdraví je často ohroženo tehdy, kdy se věnujeme práci, která nás nebaví nebo kterou považujeme za nějakou nedůležitou nebo nás nějak otravuje a dlouhodobě to samozřejmě pak to tělo odnese. Takže lidé narození ve znamení Panny budou samozřejmě oslovovat narozeniny, nicméně i pro ty, co mají třeba ascendent v Panně nebo lunu v Panně, nebo hodně zastoupený šestý dům, který je souvisí se znamením Panny, tak tyto lidé můžou v tento čas právě cítit nejen to fyzické tělo, ale ty podmínky v práci mnohem intenzivněji a je dobré se na ty změny připravit nebo spíš na posílení těch vztahů, pokud práci měnit nechcete, tak si to tam udělat hezký. A doporučuji. Pořád ten retrográdní Merkur, ten bude řádit určitě velmi silně tu první polovinu září, takže v kombinaci se znamením Panny úklid jako číslo jedna. Pokud půjdete na dovolenou, tak doporučuji si všechno předem ověřit a možná i víckrát, protože lidé jsou v tomto čase zapomnětliví, a má se tendenci ke zmatkům i poruchám dopravy. Jinak, co se týká nějakých jako záloh informací, tak je dobré důležité informace mít někde třeba i v kopii nebo se je nějak zálohovat, protože se někdy stává, že i internet a vůbec technika nefunguje tak, jak má a to vám může komplikovat práci. Když budete mít obchodní schůzky, tak určitě doporučuji si je ověřovat a pokud se budou neustále odkládat, tak si to neberte osobně, je to kolektivní vliv a doporučuji si těch schůzek organizovat méně, spíš se zaměřit právě na to, na ten pořádek ve vnitru doma a na tom pracovišti. Samozřejmě, když přijde příležitost, která je jasně dobrá, a cítíte to celým tělem, tak tam je na to astrologie krátká, takže je potřeba umět rozlišit, co je jako opravdu vedení ducha života, kde opravdu jsou to
spíš vlivy, které vás mají odradit nebo vás mají navést nějakým jako jiným neúplně efektivním směrem. Takže co se týká toho těla, tak vlastně znamení psa podporuje i cesty, jo, do zahraničí. Jo, tady se dá jako trošku pocítit, že jako je jako rozpor, protože v retrográdním Merkuru se doporučuje příliš necestovat. A zároveň pes podle mářského kalendáře cestování přeje. Myslím si, že je dobrý udělat si nějaký takový kompromis, pokud máte rádi místa, na které se pravidelně vracíte a znáte je velmi dobře, tak si myslím, že je fajn tuto cestu třeba do zahraničí udělat. Ale pokud jdete úplně do novýho, kde jste nikdy nebyli a nemáte žádné zkušenosti, tak můžete očekávat velká dobrodružství, která ne vždy třeba budou úplně jakoby příjemná. Takže je to už jenom na vás, jak si to pocitově navrhnete, vyladíte. A od 18. září do 30. září vstupujeme do času Akbal a tam začíná právě takový jakoby vstup do toho podsvětí. Je to hodně v souladu i s podzemní rovnodenností, která právě, jak jsem říkal, nastane 23.9.2023 v 8.41. Takže je to, myslím, sobota, takže to můžete krásně oslavit. A je to svátek podle keltské tradice Mabon. To svátek, který můžete směřovat k vzdání díků za hojnost, která přišla v létě, a pomaloučku se připravit na cestu do podsvětí, která bude vrcholit v listopadu, ale teď už vlastně začnou dny být zase o něco, budou vyrovnané, takže den a noc budou stejně trvat a noc bude delší postupně, takže je to takový přelom, to září, kdy i příroda vytváří krásné barvy, ale zároveň začíná takový ten úpadek, jako v tom smyslu, že listy padají, opadávají postupně a to bude časem gradovat, takže jde se víc do nitra. Takže jaro, léto je to expanzivní doba a podzim, zima je už o tom, že jdeme spíš do nitra. A slunce stoupí tedy 23.9. do znamení Vah, do slušného znamení. Retrográdní Merkur končí 15. září, ale ještě týden, 10 dní můžete cítit nějaký jeho odér, nějaký jako dojezdy retrográdní, takže budou už slabší, ale mohou se dít, takže není už třeba věci odkládat, je dobré se ponořit opět vlastně do nějaké jako velké větší činorodosti, která je spojená s dosahováním vašich cílů. Já jinak vždycky ten retrográdní čas mám takový jako filtr. Je to vlastně čas, kdy přichází spousta zajímavých nápadů, ale které ne vždy vydrží. A pokud něco vydrží se stejnou intenzitou jako těsně před retrográdním Merkurem a vydrží to nadšení i po tom čase, tak v tom pokračuju, ale často se stává, že hodně těch jako nápadů jako zmizí. Nebo nějakým způsobem už něco tak důležité, jak vypadaly. Takže až slunce stoupí do znamení Vah, tak to ohlašuje zase příznivý čas pro všechna vzdušná, ohnivá znamení. Trošku napětí můžou cítit berani jak z těch ohnivých, protože váhy jsou naproti, takže se může beranům právě stává to, že nebudou
budu muset vlastně řešit něco s druhými lidmi a beran je netrpělivé znamení, takže ho můžou ty ostatní zdržovat. Nicméně pro to, abychom něco v životě dosáhli, tak musíme spolupracovat a zvládneme toho více v té spolupráci s druhými lidmi, pokud sami sebe nezrazujeme. Takže to téma polarity vah a berana, to bude i citelné právě už ke konci září, protože 29. září bude úplně k beranu, a což je přesně polarita já-ty. A takže tento čas budou prověřovány všechny partnerské vztahy, kde se neustále dochází k nějakému vyvažování hranic mezi potřebami svých a toho druhého. A je dobré právě na ten úplněk, který nastane 29.9., se na to téma zaměřit, uvědomit si, zda ve vztazích, které jste nuceni žít, se cítíte být sami sebou a máte prostor pro to, abyste se mohli věnovat svým zálibám, a zda svou aktivitou dovolujete i to samé těm druhým. Jak se říká, nedělejte druhým to, co sami nechcete, aby druzí dělají vám, tak to je krásné, krásné moudro, kterým je dobré se řídit, a je to takové dobré vodítko pro všechny druhy vztahu. Jinak to období, majské období Agbal, které začne 18.9. až do toho 30.9., tak je spojeno s rodinou, se vztahy, které jsou komplikovanější. Je to často o otvírání karmy našich předků, takže se mohou objevit témata, která souvisí s bydlením, která souvisí s našimi předky, s rodiči, s prarodiči. A v tomto čase se můžou otvírat pandořiny skřínky. Já tomu času říkám období darů stínů, kdy si můžeme lépe uvědomit to, co třeba naši předkové po generace opakovali, a nebylo to třeba úplně dobré, ať se to týká třeba vztahů, nebo peněz, nebo čehokoliv jiného, tak je dobré získávat tyto příběhy, znát příběhy svých předků, svých rodičů, prarodičů a i jiných příbuzných, a aby si člověk mohl uvědomit, co už vlastně jako opakovat nemusí, protože dar je v stínu, jo, je tam dar, je to vždycky jenom prokletí, je to zkušenost, kterou člověk nemusí opakovat, protože ji před námi někdo odžil, a i když třeba nežil hezký život a mohl to být tragikomický příběh, tak vždy v každém příběhu můžete najít něco dobrého, nějakou moudrost, která vás může chránit. A dary stínu jsou od toho, aby nás chránili, a před tím, abychom neopakovali ty stejné chyby, jako opakovali třeba naše rodiče, prarodiče. Je dobré se zaměřit i na dědičné choroby, které jsou podle mě jenom důkazem nějakých jako zacyklených psychologických vzorců, které se opakují až příliš hodně a pronikly až do těla. A tudíž je dobré se třeba zabývat psychosomatikou. Já jsem chtěl vlastně i dodat před tím, že právě znamení Panny není spojeno jenom s vládcem jako Merkurem, ale mám s ním spojené i planetu Chiron, proto třeba hodně lidí, kteří mají třeba ascendent Lunu v Panně nebo zcela nezastoupený šestý dům, tak se zabývají léčení jogou, ajurvédou, čínskou medicínou. Je to zároveň o moudrosti těla a moudrosti přírody. Často si lidé ve znamení Panny uvědomují důsledky toho, jak ničíme jako lidstvo třeba matku zemi, a mají tendenci se podle toho i jako chovat jinak. Takže všechny ekologické aktivity i léčení těla, všechny terapie zaměřené na léčení těla, ať je to třeba šiacu nebo různé druhy fyzioterapii, tak tohleto souvisí s archetypem Panny, a právě to zdraví tam hraje i tuhletu roli, takže
V září se můžeme zaměřit na léčení našeho fyzického těla a víc prozkoumat psychosomatiku, pochopit řeč, řeč těla, které nám neustále vysílá impulzy, s kterými nám chce něco říct. Já mám rád takovéto rozdělení, tu pravou, levou stranu, jo, že pokud máte úrazy často jenom na jedné straně těla nebo máte problém s nějakým orgánem, který je spíš na druhé části těla, tak podle toho, jestli je na pravé, na levé straně, tak se týká buď té mužské energie nebo té ženské. Takže pravá strana je spíš otec nebo ta mužská linka a ženská intuitivní strana je ta spíš ta levá. Jo, takže je dobré sledovat ty vznikající fyzické problémy, na jaké části těla vznikají a pak podle toho třeba jsou to oči, nebo jestli je to oblasti krku, nebo spodku, tak to všechno má nějakou vypovědící hodnotu a je dobré se naučit v tom těle číst, protože i přesto, že pak můžeme některé neduhy vyléčit, ale neprozkoumáme jejich podstatu, neprozkoumáme to, proč se nám to dělo a jakou souvislost to mělo v té psychické rovině, tak se může stát, že ta nemoc zase jako vrátí. Takže zamyslete se nad tím, nebo doporučuji se zamyslet nad tím, čím jste trpěli třeba v dětství, zda ve vaší rodině nebyly nějaké dědičné choroby, které se opakují, a zda nemáte sklony je rovněž opakovat. A pokud zjistíte tu psychickou souvislost a dokážete ji změnit, tak je velmi pravděpodobné, že se ta nemoc už nebude vyskytovat, protože každá nemoc nám přichází proto, aby nám dala moc a ukázala nám, kde ji ztrácíme. Takže nemoc je velký učitel a doporučuji se věnovat právě józe a všem preventivním cvičením, abyste nečekali na to, až to bude jako špatný, ale zkuste do svého každodenního dne vložit pravidelné cvičení a zamyslet se nad stravou, což i souvisí právě s obdobím Akbalu, kdy v té tělesné rovině je právě dobré se zaměřit na stravování, protože to, co jíte, to svým způsobem i ukazuje na to, jak se máte rádi. Takže pokud žijete nezdravě, tak svým způsobem se můžete chovat vlastně jako nevědomky sebedestruktivně a ukazujete na to, že se třeba nemáte ještě dostatečně rádi. Takže strava, pravidelné cvičení, je to i čas, kdy je dobré se zamyslet nad tím, jak ušetřit peníze na to, co si třeba chcete v budoucnosti dovolit, takže je dobré i udělat si pořádek ve výdajích a příjmech, jo, snažit se výdaje snížit, příjmy zvýšit a vytvořit si nějaký plán a vytvářet rezervy. A co se týká právě té myšlenkové úrovně, tak je dobré se zamyslet nad příběhy svých předků, nad vztahy k rodinným příslušníkům a zároveň je dobré třeba udělat nějakou sešlost, udělat si nějaký rodinný oběd. Můžete využít právě jednoho z 8 ohňových svátků té podzemní rovnodennosti, svátku Mabon, k tomu, abyste se třeba s rodinou sešli u ohně a každý mu dali prostor a pochopili jeho příběh, pochopili tu jinakost, kterou každý máme v sobě a zároveň i to, co máme, co je nám podobné, co máme stejně. A co se týká duchovní a vztahové úrovně, tak snažit se vykomunikovat problémy s našimi příbuznými nebo předky, tak, abyste se něčím už jako netrápili. Takže je dobré poprosit za odpuštění jak sobě, tak nejbližším a nastavit takové hranice, které budou posilovat sebeúctu, které nebudou narušovat vaši důstojnost, protože někdy, zvlášť v těch rodech, kde je to velmi těžké, tak opravdu třeba není možné komunikovat na nějaké
rozumné bázi. A v tomhle tom bych doporučil rodinné konstelace, zvlášť třeba právě v té poslední třetině měsíce, kdy už i Merkur bude přímý a zároveň vstupíme do vztahového znamení vah, tak je dobré se zaměřit na léčení té dynamiky muž-žena. Myslím si, že je to velké téma, které se teď řeší a je dobré se naučit posílit tu mužskou energii, pokud jste muži, tak znát techniky, které podporují tu sílu mužskou a zároveň ženy se zase mají naučit, jak být ženami, a aby se ty vztahy mohly více harmonizovat, zlepšovat a i následně rodiny mohly být v harmonii, protože královský vztah je ten partnerský, je to ten nejsilnější a zároveň nejkřehčí vztah vůbec. Partnery můžete vyměnit a děti ne, proto je tak křehký ten partnerský vztah. A je dobré vzít zodpovědnost za tu svoji část, uvědomit si své vlastní potřeby, svoji vlastní sebeúctu, sebehodnotu, zároveň dovolit tomu protějšku, aby mohl být sám sebou, a zbavit se všech podmíněných očekávání a snažit se opravdu o bezpodmínečnou lásku a přijetí jak u sebe, tak u těch svých nejbližších. Takže vám přeju, ať uděláte hodně práce na svých vztazích, protože v rámci cyklů astrologických se právě ta poslední třetina září právě bude naklánět k této práci a ty první dvě třetiny měsíce se zaměřte, pokud nebudete mít co dělat, tak na svoji práci, na své zdraví a na své každodenní návyky. Takže přeju vám, ať oslavíte podzimní rovnost, ať si uvědomíte, za co všechno můžete být vděční. Poděkujte i za stíny svých předků, které mohou být darem, protože díky nim víte, kudy nejít, co neopakovat. A přestože to nejsou dary světla, které rovněž jsou v rodech, ale ne vždy, tak je dobré vědět, kudy nejít, protože je to dobrý začátek pro to, aby člověk věděl, kudy jít má a kde to světlo je. A od toho je to dar s tím. Takže mějte se moc krásně. Přeju hodně harmonie do vašich vztahů i do vaší rodiny a otevřete se všem příležitostem, které souvisí s vaší momentální nebo budoucí prací. Ahoj.